Je lepší natáčet na foťák a nebo na svůj vlastní telefon, anebo na nějakou kameru? Podíváme se na to v tomhletom videu. Ahoj, já jsem Tomáš Sukup, vítám vás na našem kanále sukupovi.cz. S mojí manželkou Adélou Sukupovou pomáháme lidem, aby snadno tvořili obsah na sítě. Můžete se podívat na naši stránku sukupovi.cz. A teďka už teda k tématu. Točit na telefon anebo na kameru. Jaké jsou výhody a jaké jsou nevýhody. Takže když točíte na telefon, má to obrovskou výhodu, že to můžete rovnou sdílet. Rovnou sdílet z toho telefonu, máte to tam prostě natočený a je hotovo. Můžete si video i na telefonu upravit, ať už je to nějaká aplikace, třeba CapCut nebo Filmora nebo Canva a rovnou ho sdílíte na sítě. To je obrovská výhoda. Co je ale nevýhoda je, že vám třeba můžou ty videa, třeba když jsou delší, když tvoříte nějaký videokurs, zabírat místo. To je ohromná nevýhoda. A nevýhoda číslo 2, kterou teďka pozorujeme s mojí manželkou, že se nám naše pracovní videa míchají s těma rodinnýma, s fotkama a videama našich dětí z dovolení a vedle toho máme naše videa, která jsou pracovní, takže to může být velká nevýhoda. Takže to je obrovská výhoda pro foťáky a kamery, že máte ten pracovní obsah zvlášť. Další výhoda, kterou mají natáčecí, vlogovací foťáky anebo prostě kamery, je jedna veliká a to je, že vždycky to video bude kvalitnější, takže když teďka zainvestujete do nějakého vlogovacího foťáku, tak ho budete mít třeba 6, 7, 8 let a ten obraz bude furt lepší, než třeba za těch 7-8 let bude obraz na iPhoneu. Opravdu to tak je a můžu vám i ukázat důkaz. Toto sice není úplně ideální foťák na vlogování, ale nafotil jsem s ním spoustu skvělých fotek a dokonce i videí na kšeft. Je to starší Olympus EM10 Mark II, co určitě je nevýhoda, že nemá výklopný displej tak, abyste se viděli, takže jsme použili buď aplikaci, anebo jsme se prostě nastavili do záběru. Každopádně tenhle ten foťák, který je opravdu starý, datum vydání, podívám se. - 2015. Spolu s objektivem, s pevným objektivem, to znamená, že je světelnější, M-zujko 25 mm, tak má naprosto skvělý obraz a já vám to teďka ukážu. Takže takovýhle parádní obraz můžete mít z foťáku, který jste si koupili v roce 2015. Samozřejmě tyhle ty foťáky, konkrétně ten Olympus, má 30 minut omezení nahrávací doby, pak musíte znovu zmáčknout rekord, což může být omezující, když třeba natáčíte nějaké dlouhé návody, tutoriály nebo cokoliv. Ale dnešní vlogovací foťáky, o kterých si povíme v jiném videu, tak už tato omezení nemají a dokonce jdou použít i jako webová kamera. Ještě jsem si dotočil ten záběr, protože jsem zapomněl udělat ta porovnání, takže ať máte opravdu stejně rozložená světla, protože teď jsem to postavil zas úplně jinak. Takže takhle vypadá záběr z foťáčku Olympus a podíváme se ještě, jak vypadá záběr z iPhoneu XR a z iPhoneu 13 Pro. Ve filmovém režimu. Takhle ve stejných světlech může vypadat záběr na iPhone XR a takhle. Takhle nějak třeba může vypadat záběr na iPhone 13 Pro ve filmovém režimu, to znamená, že digitálně rozmazává pozadí. U foťáku se pozadí rozmazává, nebo vlastně ta hloubka ostrosti vzniká na základě velikosti toho čipu a typu čočky. Tím, že tam bylo pevné sklo, tak to pozadí bylo rozmazané opticky. iPhony nám to umí dělat digitálně a je to docela fajn. Jinak já moc rád natáčím tady na ten starší Olympus M1 Mark III a je super na focení, na videa je super, že tam jde připojit mikrofon a že má výklopnou obrazovku, takže se můžu vidět, ale má třeba omezení na těch 30 minut. Teďka ty novější OM1 už to omezení nemají, ale zase pokud bych se bavil o nějakých vlogovacích foťácích, tak jsou asi lepší volby. Mně tenhle foťák se líbil, že ve své době měl perfektní ostření, uměl video a perfektní na focení, takže já jsem spokojený, teda už ho mám dlouho a je super. Tak já se loučím a zatím ahoj.